Kecám, co máme rádi. Já vám řeknu pěknou starou historku. V roce 1985 všichni vysáči odešli na vojnu. Já jsem byl sám a jediný panker, kterýho jsem znal, byl Petr Hošek. Tak jsem ho požádal, jestli bych nemohl tak nějak hostovat v jeho kapele. Petr byl hned pro a já jsem měl mámě to oznámit. A říká, mámo, je to výborný, hraju v Plexis. Za 14 dní jsem zase mámo navštívil a máma povídá. Hele, furt ještě hraješ s těma umakartis. Jsem sám složil, je úplně stupidní. Solidní výkon, Nacho Plexis!